Prémiové bylinkové čaje, prémiový rozmarínový. I heřmánkový mají prémiový, člověče. Prémiová kvalita z lísku. Prémiová kvalita velká jídla a svačiny mají díky prémiovým potravinám. To je pecka. Prémiové oleje, no tak není tuk jako tuk, to je jasný. Prémiová výživa. Jo, aha, tak tahle bude dobrá. Ta je prémiová výživa VIP. To je neuvěřitelné. Co tam lovíš, prosím tě? Kvalitu. A jinak se máš dneska? Já? No. Já se mám prémiově. Tak to je pecka. Vítej v prémiovém dílu, chlapče můj. Hele, tady se píše prémiová kvalita a čerstvost složky stravy Nuevo. Jo. Tajemstvím nejvyšší prémiové kvality stravy. No. Nemáš normálně jako, že to je dobrý, jo. Máš kvalitu, která je nejvyšší. Myslíš, tady to Nuevo Super Premium? No, no, no. Poslouchej. No. Máš no. Kvalitu. Ano. Myslím, to už jako mluví samo za sebe. No, mám kvalitu. Jakože je to dobrý. Ano, je to dobrý. Jo. Když máš lepší kvalitu, tak ji máš prémiovou tu kvalitu. No. Jo. A když je to ještě jakoby o hrc vejš, tak je to nejvyšší prémiová kvalita. Takže kvalitní žrádlo? Ne, je to ryzí kvalita žrádla v prémiové kvalitě. Tyhle, to, když ten čokl sežere, tak bude celý stopořenej jako z toho, jo. Otevři si www.premiove-nože.cz. A oni mají i prémiové Vánoce. A nejen to. No. Oni mají prémiové nože, prémiovou nápovědu, prémiový blok. Všechno mají teda v prémiový kvalitě, pochopitelně, jo. Co jste zase našel za premianty? Když si rozklikneš o nás, že no. Co jsou za premianty, tak tady to je celý napsané. Ty prémiový kočičky, co tady mají? Ne, ne, poslouchej. O nás. Naše filozofie k pochopení principu prémiového obchodu je klíčovou motivací k dosažení cíle. Tomu rozumíš? Jasně. Vždy nelehká role, jak najít správné řešení a naplnit očekávání. A nebo nejlépe ruku v ruce uspokojit kompletní, v našem případě doslova, prémiovou službu. Ty oni snad ti to přijdou. Odpočinul jsi od prémiového uspokojení v nožích, jo, ano, službách. No, prémi... Jo, výborně. Tak já tady mám pro tebe absolutní raketu dnešního dílu. Najdi si žvíkačky.shop.cz a máš tady prémiové vody, až budeš mít džížu, kamarádičku, jo? Už jste přepití minerálních vod, které běžně dostanete v restauracích nebo obchodě. Dopřejte si luxus v podobě opravdu kvalitní pramenité vody. No jasně, protože ta není jenom kvalitní a prémie. Počkej, moment, co je? Počkej, já jsem to neřekl. Ty vole, viděl jsi to? Litr prémiové vody Beverly Hills 90H2O 499 korun. Jde to sem až z Beverly Hills, z toho 900. No nejde, protože produkt není skladem. Jo, tyhle, ono je to vyprodaný, tak ale to mě mrzí. Do prčis litrovka za 5 kilovy. Že bychom si šmákli. Poslouchej, buď toto teda vykoupili nějaký jako prémiový zákazníci. No, no nebo nemají... A nebo je to tak drahý, nebo, že na to neměli prachy to koupit, ale... Tak já ti řeknu, co všechno... No. Můžeš mít po prémiových službách prémiovýho, jo. Prémiovej třeba ocelový rudl, jo. Nebo prémiový etážový vozík můžeš mít. Mm-hmm. Můžeš mít taky ryzí prémiovou kvalitu masa nebo dřevěných briket. Ale kulová puma. Co? 5 palců. Co to je? Prémiová kvalita. Buď to je to bomba nějaká, nebo je to na ty ohňostroje. Jo, myslíš tohle. No, ale je to prémiový. A potom máš vysokou úroveň, dosahující prémiové kvality vyspělé kultury. Jo. To jsou nějaký ruský pumpy, člověče. Prosím, Romane, zastav to. Můžeš mi říct spíš něco, co není prémiové? Ano, můžu. Granule propsy tady od pana Nováka jsou super prémiové. Hele, to je jako úžasný, ale co je vlastně to prémiový? Co to znamená? No, já nevím. No, já taky ne. No, tak se pojďme podívat do slovníku, ne? Dobře. Slovník současné češtiny, jo? Tam prémiový. Prémiová mzda. Dárek řádným předplatitelům časopisu. Ne, tak to není ono. Máš něco? Já mám lepší. Já mám tady překlad z angličtiny, když to není teda v češtině. To třeba premium náhrada. Takže dostáváš náhradní nůž, nebo absolvuješ náhradní Vánoce. Já, když si nevím rady, tak jdu do absolutní jistoty, a to je lidový slovník pro chalupáře, jo.
No hovor. Je nám líto, ale nic jsme nenašli. Hele, jako, pojďme se asi shodnout na tom, že to zas bude nějaký marketingový úžasný spojení, který v tobě má něco vyvolat a evokovat. No moment, ale to slovo neexistuje, že jo? Chápeš, v kontextu, který my ho hledáme, to neexistuje, jo? Mně to přijde takový jakoby prémiový bullshit. Hele, a nemáš někoho, kdo ty bullshity umí rozplítat? Nějakého prémiovýho marketéra třeba? Prémiový mě nenapadá, ale napadá mě ESO marketingu, že jo, Vili Krubeš, jo, jestli by nám to vysvětlil. No, a nemohl bys povolat rovnou? Dneska je všechno prémiový, co není prémiový, jako by nebylo. No, ono to jako spousta dalších termínů přišlo z angličtiny a takovým trošku nepochopením, jo, se to nějak blbě přeložilo. Prémiový by bylo nějaký adjektivum od nějaké prémie, jo, že jsem dostal nějakou prémii, já jsem to vyhrál. Na mě to působí, že teda spíš si s tou kvalitou nejsou jistý, když se zaříkávají takovýhle spoustama slov. Kdyby si tak věřili, tak nebudou kolem té kvality takhle poskakovat. Jo. To slovo samozřejmě už nemá žádný význam, ono ho nemělo nikdy, ale tím nadužíváním je to další blabla, jo? Prostě blabla slovo, který je v marketingu nějakým způsobem modní a každý trouba si myslí, že se bez něj neobejde. Vilíku, já ti přeju všechno nejlepší, velmi brzo se uvidíme, měj se krásně a děkujeme za radu. Mějte se na své. Ahoj. Je to prémiově. No, vidíš to, hele, a prosím tě, máme my vůbec slovo prémium v naší reklamě na brambory? Ty krásu, my jsme zastarali. No. Ano. My předěláme naší legendární reklamu na Solanum tuberosum. Na to se dívejte v bonusu, který bude prémiový. Kamarádi zlatý, nezapomeňte. Prémiově zdravě, ano. Ale s prémiovým rozumem.